Já vás zdravím u druhého dílu ze série Hide and Seek a teď sledujeme Seekera, který hledá lidi. A musíme... Dobrý. Tentokrát jsem sám, hraju sám, ale zítra, dneska jsem už jedno video z Robloxu točil s Natálkou. Tak, můžeme jít na schovávanou. Kde jsme? Jo, aha. Tak já vím, kde jsme. Tam se schoval minulé Robin, já bych mohl. Já myslím a modlím se v tom, že mě týpek nenajde. Dobrý, zatím vychází, mě hledá. Dobrý, oddaluje se, oddaluje se. Už našlo dva. Prr, jenom dva, jo. Zajímavé. Doufám, že to... Jo, dobrý. Oddaluje se ode mě. Oh yeah. Já se tak modlím, normálně, že to vyhraju. Dneska je v plánu ještě jedno Among Us. Tak, jestli budete chtít Among Us, napište do komentářů. Ano, chceme Among a já. Jo, Robin se připojil. Tak se připojil na mě kamarád tentokrát, protože viděl, že hraju. Jo. Zdravím Robina, který se připojil.
A zdravím holky, které na to video doufám, že budou koukat. A já se teda modlím, že vyhraju, protože pitka nebo pítek chodí jako docela daleko. Ty krása, ale budu se nebavit. Tady zastane nebavit. Ne! Tak mě nejde, doufám. Jedná, vyhrál jsem. Yes! On asi viděl, že, kámo, prosím, ať máme moji oblíbenou mapu. Ethan's bedroom, jo. Teď doufám, že nebude Robínek. Duos the boss. Kde je Robin? Tady, jdeme za ním. Tamo. Musím schovat. Dobře. Já doufám, že teďka, když polezu nahoru, tak, že nespadnu týpku. Pust mě. Pust mě. Mám 20 sekund na to vylíst nahoru a podařilo se. Bum. Počkej, dítě, já jsem byl před chvílí tamhle nahoře. Dobře. Tak nic nového. Stěhovačka. Ty krása, ne. Ne. Ty. Já doufám, že to vyhraju teda, jako je ode mě 200 nebo 100, ne metrů. Spectate. Oh, dobrý, stop, spectate. Můžu zdrhat. Spectate, budeme ho spectateovat. Týpek, a on mě vidí tam, co dělá.
A kurně. Týpe. Zdravo, prý. Ne! Jo. No. Tak, asi. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čus. Čus.